první zatáčka a Věrka už málem šla, vole. A spadla. Bohuna se válí. Bohuna se válí. Včera přehle klopence mi to vyneslo tak úplně na kraj. Dobrý, Věrko? Jo, dobrý, rozumím. Nebudu to říkat na kameru. No řekni to. Řekni to, narazila jsi s koleno. Koule. Nad chráničem. Nad chráničem, jo. Výhoda je, no, že to zvedneš víc než motorku. No. Viděl jsi, jak jsem valila tu zatáčku, jo? Jo, no. Viděl jsem velký hovno.